Dobrý den. Dobrý den. Ahoj, milí mixiťáci. Nacházíme se v budově Diakonie, kde probíhá sbírka krabice od bot. Kam Mixit přinesl adventní kalendáře jako dárek a více, kam tyto dárky poputují, nám poví paní Zeňka. Kalendáře, které jsme dostali od Mixitu, poputují do azylového domu pro matky s dětmi v tísni, do Mostu, do Diakonie Mostu. Rádi bychom s Diakonií spolupracovali po celý rok a proto ji zařazujeme mezi dobré skutky na webu Mixit. Krabice od bot pomáhá v rodinách, kde se děti na Vánoce často ani netěší, protože je to pro ně den stejný jako každý jiný. Ale dárkem to jenom začíná. Díky sbírce krabice online Diakonie pomáhá rodinám v nouzi po celý rok. Pomáhá s doučováním, volnočasovými aktivitami, pomáhá rodinám v hledání bydlení a práce. I vy se můžete k tomu přidat. Svým darem do krabice online přispějete do krizového fondu, ze kterého jsme schopni rodinám v nouzi rychle v řádu několika dní pomoci. Děkujeme.